Poznal jsem ho na plzeňském nádraží, kde jsem s partou přesedal. On houfulek stál a na kytaru hrál pár akordů, co někde okoukal. Měl dlouhý vlasy a byl jejich král. Kouřil trochu moc a profánoval noc, to malý problém byl. Celý den jen spal, do práce nevstával a na život si vždycky vypůjčil. Jo, byl to bezva čas a život velký špás, on snad s každým kámoš byl. Jen stát ho neměl rád, že nechtěl pracovat, měl jinej nežli 5letý cíl, tak soudce mu půl roku vyměřil. Pak naplnil se čas, po vojně každej z nás svoje šrámy v duši skryl. S tím nesmířil se on, turecký kamion pod zadrátama v chamu vyložil. Jo, nebejtalský byl jeho cíl. Po něm se slehla zem a hrozně byl jen, co nepřesal čas. Až jednou telefon a na drátě byl on, ze Spojených států zdravil nás. Pojízdí firmu mám, tak někdy stav se k nám a já na větvi z něj byl. Jak to, že pracuješ, ty línej byl jak veš, to strašně rád bych nějak pochopil. Co stalo se, tě tak proměnil? Tak to máš asi tak, já prošel světa fakt a svobodně si žil. Když nemáš ani fond, je stokrát skok, co pěšti by se dlouho pahočil. Já chtěl jsem vidět svět a nepochopil hned, že jsem snílek bláhovej, že svět je jinačí, když prachy zatlačí, i když zas každý den není ten nej, tak čím víc máš, tím víc seš svobodnej. Zdravím tě a stav se v USA.